Kde je lipa? Nájdi lipu. Nájdi lipu. Kde je lipa? To je vodě. Ano, a co to je za rybu? To je lipa. A jaká? To je lipa. To je štika? To neštíka. To je jenom liba. Aha, a to není kapr? To není kapru. Je jenom je liba. Jenom A tady, najdi toto. Co to je? tady je. A co to je? A kde je strom? To jsou stromy. Aha. Je tady to. Kde to strom? Aha. A tady to? A kde je kočíček? Kde je košíček? Tady je kočíček. A tady to? Co to je? Tady je kočíček. Tady je kočíček. Aha. A třeba. Dále liba. Co je tady to? To je žížala? To není žížala. A co to je? Haš. To je had? To je haš. Aha, jak dělá had? To je skoro jako mašinka, veď? Ne, to není mašinka. To je žížal. To není žížal. Jú. Jsem nagadím, Hele, co to je? kde je hopa. Já to držím. Co na kačinky? Aha. Ne. Hele, co to je? Kde je sopa? Kde je sova? Tady je sopa. Jak dělá sova? Vy se bojili. Krouči. A tady to je kapradík? To není kaplavý. Kapradík. Najdi kapradík. Tady jsou kaplavý. To je jezevec. To je? Tady ho. Tady. A kde je myška? Kde je myška? Schovaná. Ne. Já jí najdu myšku. A tady. Tady je myška. To je liška zase. Hele, co to je tady? Co to je? Tady. A tady? Tady. To nejdu. To je šnek? A jak je ta básnička s tím šnekem? Ne. Tady. Aha, a co je tohle? Tady. Co to je? Tady je myška. Tady je. A co je tuto? To je mravenec? To není mravenec. A co to je? Co to je? Pavouk. Tam je pavouk, no. Tady to je brouk. To je blok. Uh-huh. A co to je? Pavouk. Au. Proč au? Kouše pavouk. Ne kouše. Tady to dává žihadlo. Včela. Taky ti dala žihadlo, že jo? A co to je? Čmelák. Au. A kam ti dala včela žihadlo? Do ručičky? Ne. A co to je? To je nějaký pták.